Crack! A poi ti dico. Má hrozně málo ten tebe. Nice. Tak co? Udánej. 30, bohužel. Box. Crack. 30 za druhý, nice. Málo. Nice. No, pěkně znova. Ne, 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 chytil. Zaboxuj ho. Jo! Nice. To 113 aura. Okej. Okay. Okay. Nice, a mě to hoří. Knock. Nice. Prodej se ho. Pednul zase, jo. 28. 33. 20, 20. Crack, crack. 42. Pěkně, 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 jsou tady vedle nás na tom baráku, nebo za tím barákem. Kurmáko, střílí. Nevím, ale pojď, pojď se mnou. On je v baráku. 20. Má ten spás ten nice. Máš zlatý spás, boom. Dobrý, to je můj loot, nazdar. Dobrý, mám všechno kromě sílu, potřebuji to nějakou trosku ještě pušnout. Můžu si ten z toho brce. Počkej, tady dál fatí. Kam ale bacha, je tady milion lidí. 66 tamhle. Tak jsou lidi všude týpce, k***a. Bacha, stří z toho, vole, z toho žáru. Musíme jít box fightit. Já nám moc potrátám, kámo, oni tři z toho, no. Je prostě. Ale nějak zvolá z equal. Já mám barrel, počkej, já tam hodím. No ten gas, ten kola. Jo. Já nechápu, jestli to jsou dvě dua nebo dvě sole, jako píčala. Hoří kamen, nebo co věď? Když to nejsou jíst kamene, co mám dělat asi? Tady vola, zdrhnul. Jo. Hlavně tam neskoč. Už jsem tam byl, vola. Jenom to replay svoj, vola. Kámo, jde. Tady fajtě jak tady. U mě. Okej, okay, beru loot, free refresh. Ber. Ježi, hit. Kámo, co dělaj? Ty p***a, ty p***a, jak se p***a na té věži ležet. Utíkaj čím dál. On je dál pod most. Kamo! Oni jsou tady u mě, pojď. Můžu si pasat matra. Přistál. Zdra. Dobrý, vybývá se mě, je tak jala. Vidí! Crack, revive, revive, na hit, na hit, oba na hit! P***a, na hit je ta růžová týpka, že mě stíne zabat. Musíš skočit, jen je na hit, legit. Má jedno, ta růžová, má jedno. Nice, dobrý, a bekni, bekni, bekni. Oba? Nice. Jo, jo. Dobrý, na další do děj, pojď sem rychle. A za bejskuj, full metal. Pojď. Prostě sám všude. Dobrý, děj, děj, děj. Dobrý. Easy, tady to píče, nevím. Ta sirena měla taky jedno? Nevím, dal jsem měl zase to umřela, no, takže asi jo. Já jsem dal teď do bílej. Ty bomba, v tom případě, ještě to můžu. Jo, taky bomby. No dobrý. Dobrý. Ty prolu. Čo máte? Měl vůbec něco, prosím. No, nevím, no, bych tady je. Jo, tady jsou nějaký stračky. Neříkám, že nic neměl. Jsou dvě miníčka navíc. Kámoš, ježiš. Kolik to bylo bigu? Jeden. Tak se dej, no. Říkáš, že nemáme ped na ty rady nahoře, ty pedy. Já jsem že na ně ped nemá, oni začnou krenkovat jak na... Není tady campfire někde, není asi co. Tam bude metky doček někde. Počkej, tady, oni tady zajedli ty týpky. Jo, to je true. A bacha, jakože 40 lidí. Ho, bro, čo? Oh, easy. Dej mi meat, oh. Nice. Kde je zajebali, ale? To mě zajímalo. Nevím, já jsem tady to někde replaceoval. Já jsem někde dropal pro ten move. Tady je pampa zelená. Tady myslím, že? Kamkoliv tady lidi, já někdo rebootnu. Kam patří někoho z***at na shieldy. Ano, já mám 6 minut sebe. Chcem někomu dát... Tamhle, čum tady je Big a ty míčka ještě stojí v první obrce. Já jsem pro Big, vole. Tady jsou. Kam tady je lidi jak na***daný, potřebujeme refresh.
Pojď se přidat, kámo. Počkej, dám si běk. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Hejte, musíme hejte. Se přidat a vypadá. Tady jsou ty rebooty, pojď za mnou, pojď za mnou. Tady jsou rebootlí, vole, ten jeden bude lovek. Jde dál. Pozdrav z benzíky, Robert, jsou z benzíky. Ale nevím, jsou na nás. Rika jedna. Jo. Rytni to, bacha, ty tady. Prejl? Ten má pistolku, kámo. Zára? Další tým si bacha, jeden je kreklej. Okay, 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 bacha, okay. Další duo. Já jsem mít. Dobrý, je, to je, to je, já mám 300 mata. Jdeš, jsem. Ne, to je tu. Oh, čistý benzínky, vole, přišli. 8 míníček mám, vole. Jeden dostal se zase, jenom že oni mají shieldy prostě. Víš, ty fishtykové jsou úplně o***na, mají všechno. Pojď sem, pojď za mnou, Vortego, pojď tady někde čekat, jak se dofajtí, jak je pošlám. Jo. Dobrý, Volk, to je další. O, oh, full beam, pojď za mnou. Full beam. Má tak 70 vajt, ale jíle se. Já dostal, ok, dostal jsem vajtr záda. On pedne prostě. Jílu se, no. Ty p***ně od mě, ale jen asi k tomu ne. 300 matra p***ču, no, bomba. Ty, kam to je v k***ě? Já nevím. Pojď sem na tady ty chybky. To je p***. Chceme zabít někoho. Bach, ale mě nedostal laser, kámo, já mám úplný hovno. Jaký už. Nevím, tady high? Ne, pojď šupět. Počkej. Ne. Jdeme. Kam jde to sem? Sto! Ne! Já vstal jít. U mě, můžeš jít za mnou? Okej. Okay. Dead. Jdeš? Dobrý, já za tebou, já nevím, jestli je solo nebo to, za tebou. Dobrý, on dostal, vole, na hide. Ale já nevím, jestli má duo nebo ne. Matro z něj, vole. Neporažený matro. On neměl asi už. Chyba, no. Kamo, co to je za hru, je tohle, ale. Kamo, dej mi nějaký, prosím, jestli máš hodně. No, vole, tady máš 3. Ještě mám 6, jestli chceš. Dobrý. Já nevím, tam ten byl na hit, vole, já nevím, jestli solo nebo má duo, já se bojím pushnout, vole. Pojď dolů, pojď dolů. Nebo 150 matra, bo to někdo pednul u nás. Ne, to bylo vám. Ne, bylo to ono. Kam mi taky pednout. Ne, někde je tam pet, já vidím pet. Ne, pojď ho najít, Okej, no, já mám 2 pet. Tady je, u mě. Kolik máš matra ještě, počkej, neskakej. No, tak skáču, jo. Mám 300. Já 130. Dobrý, pojď na tyhle. Jo. Kam nestav ze dřeva? Já nemám nic jiného, mám 60 dřeva teď. Já mám 200 briků. Musíme je zabít, tady ty. Tady jsme v klidu, kámo, tady od nás. Počkej, tady jsou týpci v tom boxu. Tak ale jo? jsou odhoven. Legit, jsou odhoven jak... Jsou vzadu, bacha, je tam. Tady za to zdí je. Jo? Jo, u mě. On pedne. Ne. Co dělá? Crack. White! Tady má! Já nevidím! Come on, má jedna. Ne, dělej, pojď. Kouto je legit totální. Jestli tady takhle, dobrý, má 300 třeba. Pojď mi hoď něco, dělej. Na ty máš třeba. Tady... Oho! Jenom dřeva, utíkaj. Tady popadlo z něj matro. Easy. Ticho. To byl splash, já jsem jim počkej, ticho. Reklaj, dobrý, ty jeb, pojď za mnou. Jdu. Mě. Ne, to je já to. Já nemůžu. Pojď dozadu. To je týpek, dead! Na rovnu stal crack jeden. Utíkej doven, tady nic není naše. Jo, pojď ke mně. Ne, pojď ke mně, tady je bejska naše. Jdu. Mám všechno full. Počkej. Mě vběl, běžím. Ježiš, to je reálně věne do držky solo. Ukaž, kolik máš matra? Co chceš? 400. Máš hard? Mám 400 dřeva a 80 toho železa. 480, na, tak nemám všechno brekno. Nice. Okej, počkej, vezmeme high reálně. Pojď za mnou. Jo, chci si taj? Jo, pojď za mnou. Kam, já mám bílý žádný, já mám 30 bílek. Já jsem p***. Tady pednám, jo? Já mám pen. Jo. Okej, na tady máš ještě jeden, vole. Já jsem nechám jeden u sebe.
Nebo uvidíme, jak budeme high, jo? Když takhle ne, když tak ne. Jo. Počkej, on nikdo není high, počkej, pojď. Ne, jdem. Musíme počkat na zónu, počkej sem, jo, musíme tam lenout. Jo, to lenem, to lenem, to lenem. Tak počkej, já jdu vystavit. Jo. Jo, sorry. Pojď nahoru, pojď nahoru. Dobrý, máme high, máme high. Spray, na druhé straně, spray. Staví se na high, to je dobrý. Na druhé straně, staví, na druhý, spray ho, spray ho. Spravím tě! Co to je za kouká? Stav na high. Co to je? Stav. Dobrý, dělám to doprava. Spray second high, metal, spray. Jo. Krekli! Počkej, prduje! Krek! Bíli, to! Změníš kámo, já spadnu autu. Jo. Pod náma, pozor, já spadnu k němu. Pojď nahoru, musíš na vertigo. Musíš nahoru. Uf, žiju. Pojď sem. Dělej, házej, jestli máš něco. Podíkej. Přes ta kamera nemám. Krekle, vaj vpravo. Bíli. Bacha, pod náma, co zkouší. Dodělám tě, jo. Zvonu zpátky. Easy. Jo, spray, máš náboje? Tady tu auru. Krek, aura, krek. Mám náboje, na, spojď tu náboje. Ne, já mám, jestli máš. Jo, okay, já v pohodě. Beru ten zbytek. Čekaj, jdu sprayovat. Jo. 30? Měš tak na hel. Dobrý, já mám SMGčka ještě. Jaký, mám 50. Bakaj na krenko. Jo. Pod mnou. Laser. 30, 40. Nemá nábe. 200 metrů, 200 metrů. Laser. Dink, crack, white. Ok, přebijím. Jo, tam je pak matro vzalně, to vezmem. Tady. Jo. Jde tam, jo, dá. Nehytí se po zóny, ať se můžeš to, až můžeš outhealovat už tak. Tam je metky, no to se nedáš, vole, to je jedno. A je to. A to matro by se hodilo, no. Já mám to pober všechno, to je všechno, můžeš potrat. Tady je hrozně matra. Čum, tady ještě navíc. Dobrý, pober to, chilluj. Já mám full. Zůstaň nahoře, počkej. Jedu sprayovat. Jo. Hejde, to je last solo, jenom spray, jenom full sprayuj. Mrdej ho na lice. Crack! A pojď ty. Kamo, co jsme to vyhráli, ty p***o. Co jsme si vyhráli? Kamo, jsme byli bez matra furt.